Lord Voldemort si vytvořil hrozivou pověst. Už během studií byl obdivován svými staršími i mladšími spolužáky a z některých se pak postupem času stali jeho stoupenci známí jako smrtijedi. Jak moc pána zla rostla, strach z jeho osoby se šířil mezi kouzelnickým společenstvím a postupem času jeho jméno přestala drtivá většina kouzelníků a čarodějek vyslovovat a raději v hovoru o něm používali výraz "Vy víte kdo". Tak to vydrželo po dlouhé roky, dokonce i po Voldemortově prvním pádu do stínů. I poté, co se pokusil zavraždit malého Harryho Pottera, se téměř nikdo neodvažoval mu říkat jménem, pod kterým byl známý. Výjimku tvořili někteří členové organizace známé jako Fénixův řád a především její zakladatel a vůdce Albus Brumbál, který byl ředitelem školy čar a kouzel v Bradavicích. No a právě u něj, to jako u jediného, většina lidí chápala. Vždyť se proslýchalo, že právě on je jediným, koho se vy víte kdo kdy bál. Proč měl ale Voldemort z Albuse Brumbála strach? To se pokusím vysvětlit v dnešním díle Potterovy hodinky. Ještě než se pustíme do hlavního tématu tohoto videa, mám pro všechny fanoušky kanálu Cage Dragon dobrou zprávu. Spouštíme totiž prodej merče. Momentálně máte na výběr z mikiny, trička či čepice a snažili jsme se samozřejmě návrh zpracovat tak, aby co nejvíce evokoval svět Harryho Pottera a abychom vytvořili nějaké nové krásné logo tomuto kanálu. Já myslím, že se nám to povedlo. Navíc u triček a mikin si můžete zvolit barvu draka, který se nachází uprostřed. Pochopitelně máte na výběr červenou, zelenou, modrou a žlutou, tedy kolejní barvy bradavic, a tím můžete vyjádřit hrdost na svou kolej, do které jste byli zařazeni. Nákupem merče samozřejmě podpoříte přímo tento kanál, a tedy i mě, takže si budu moc vážit toho, pokud to uděláte. Doufám, že se vám podoba našeho merče líbí a věřím, že se najde hodně potrhedů, kteří ho budou nosit. Teď už ale pokračujeme v tématu, kvůli kterému jste na tohle video kliknuli. Když se nad tím totiž začneme zamýšlet, Voldemort se přece vůbec nemusel obávat jakékoliv přímé konfrontace s Albusem Brumbálem. Ano, ředitel Bradavic byl velmi schopný kouzelník a možná by byl schopen souboj s Voldemortem vyhrát, i když si to pán zla určitě nechtěl připustit, ale copak by to pro něj mělo nějaké fatální následky? I kdyby ho Brumbál porazil a připravil o tělo, stále měl své vitály a i když by mu to skřížilo plány, tak jako se to stalo po jeho útoku na Harryho, o život by nepřišel a vrátit by se mohl stejně, jako to později udělal na hřbitově v Malém Vysánku. Samozřejmě, že nechtěl být poražen, přijít o tělo byl závažný problém, který ho konec konců připravil na více než 10 let o moc a taky o čas, který nemohl využít k nabírání moci a spolubojovníků. Jeho strach z Albuse Brumbála ale nepramenil z jeho kouzelnického umění. Ostatně 36. kapitola 5. dílu, která se příhodně jmenuje Jediný, koho se kdy bál, obsahuje i moment, kdy Voldemort chtěl, aby se ho Brumbál pokusil zabít. Bylo to tedy v momentě, kdy se pokusil posednout Harryho Pottera a vstoupil do jeho mysli, ale i tak byl ochoten se dostat do pozice, kdy se Brumbál mohl pokusit ho usmrtit, ale samozřejmě by tím zabil i Harryho. Je tedy jasné, že Voldemortův strach z Albuse Brumbála nepocházel z jeho nepopiratelných kouzelnických schopností, ale spíše z toho, co Brumbál po celý život tvrdil. Ale pojďme po pořádku, ať to můžu dopodrobna vysvětlit v dnešním díle Potterovy hodinky. Voldemort, tehdy známý ještě jako Tom Riddle, se s Albusem Brumbálem setkal už jako malý chlapec. Právě budoucí ředitel Bradavic mu totiž šel do sirotčince oznámit, že je kouzelník a má možnost nastoupit do školy čar a kouzel v Bradavicích. Rovnou ale Toma konfrontoval s několika věcmi, které mezi ostatními dětmi napáchal. K tomu mu samozřejmě posloužil rozhovor s vedoucí sirotčince paní Koulovou, která mu o podivném chlapci řekla mnoho podrobností. Brumbál tak malého Toma postrašil, když zapálil jeho skříň, ve které měl všechny věci, včetně těch, které ukradl ostatním dětem z ústavu. Albus také Tomovi vysvětlil, že krádeže v Bradavicích nikdo trpět nebude a že musí věci vrátit majitelům. Stejně tak Toma varoval, že to, jak se naučil využívat kouzelné schopnosti pro své, často nepříliš pěkné zájmy, není způsob, jakým jsou kouzla a čáry vyučovány v britské škole. Myslím, že tohle jejich první setkání Fredlovi zakořenilo a Brumbála začal vnímat jako v uvozovkách vševědoucího. Bylo mu jasné, že před sebou měl schopného kouzelníka, na kterého si bude muset dávat pozor. A stejně k tomu přistoupil i Albus Brumbál a snažil se mít Toma pod dohledem. K čemuž přispělo i zjištění, že ten chlapec měl schopnost mluvit s hady, která byla vzácná a často spojována se zlem. Dohlížet na Redlovy kroky se ale Brumbálovi nevždy dařilo.
Tom v Bradavicích postupně nabýval pověsti geniálního studenta, měl nejlepší známky snad ve všech předmětech, byl obdivován spolužáky i profesory a všichni mu věštili zářnou budoucnost. Jen Albus Brumbál se nezdál být plně okouzlen chlapcovým šarmem a schopnostmi a pořád se na něj díval podezřívavě. A Tom to samozřejmě vnímal. Že Brumbála nikdy nedostane na stranu svých obdivovatelů, se potvrdilo po otevření tajemné komnaty a smrti studentky Uršuly Warrenové. My samozřejmě víme, že vše měl na svědomí Tom Riddle, který dokázal otevřít tajemnou komnatu a vypustit baziliška. Nakonec ale sám potřeboval, aby se celá situace uklidnila a byl nalezen viník, protože by jinak škola mohla být na dobro uzavřena a on by musel zpět do nenáviděného sirotčince a světa mudlů, aniž by dokončil studia nebo byl plnoletý, a to by mu hodně skřížilo plány. Proto se rozhodl obvinit Hagrida, který měl na triku několik průšvihů s kouzelnými tvory, a když se ukázalo, že choval akromantuly, která je prudce jedovatá a nebezpečná, nebylo nic jednoduššího, než vybrat Rubeuse jako viníka a označit ho za strůjce celého neštěstí. Všichni se shodli, že je to vina mladého poloobra, nikdo nehodlal do situace příliš šťourat, něco tak nešťastného chtěla škola i ministerstvo rychle uzavřít, a tak byl Rubeus Hagrid vyloučen ze studií, byla mu zlomena hůlka a měl být původně vypuzen ze světa čar a kouzel, která už nesměl používat. Jenže tu byl opět nedůvěřivý Brumbál. Ten se jako jeden z mála s tímto vysvětlením nespokojil a dokonce zajistil, aby mladý Hagrid mohl ve škole zůstat alespoň jako učeň u Hajného a později převzít jeho práci. Čím samozřejmě Brumbál na svou stranu získal jednoho výrazného a důležitého člověka a také někoho, kdo na Toma nebude vzpomínat úplně v dobrém. Tím se Riddle jen utvrdil, že musí vše pečlivě skrývat před tímto čarodějem, který byl označován za největšího moderní doby. Brumbál nadále působil jako vševědoucí a sám proto aktivně něco dělal. Dozvěděl se od ředitele Dipeta o Tomově přání ve škole učit. Získával informace o Riddlově minulosti po celý život, i když s obtížemi, a stále se držel své verze světa, která se tomu vypříčila, a strávil mnoho let tím, aby dokázal, že má pravdu a vytvořil si svůj nekonečný život. V tom právě tkvěla největší obava Voldemorta, že Albus Brumbál má pravdu a on se mýlí. Voldemort totiž tvrdil, že moc a věčný život jsou to, co je na světě nejdůležitější. To, po čem každý prahne a co by každý alespoň trochu rozumný čistokrevný kouzelník měl chtít dosáhnout. To se tedy týká spíše moci než nesmrtelnosti, ta byla hlavním cílem především pána zla. Brumbál stále tvrdil, že láska je ten nejmocnější druh magie, vždyť se její moc ostatně ukrývá na odboru záhad za dveřmi, které nikdy nikdo neotvírá. Voldemort byl samozřejmě přesvědčen o své pravdě, kdykoliv se však s Brumbálem setkal nebo o něm slyšel, zahlodal mu červíček pochybností. Poslední přímou konfrontaci s ředitelem zažil, když požádal ředitele o schůzku a přímo v jeho pracovně s ním vedl rozpravu a opět se ucházel o místo učitele obrany proti černé magii. Při ní se ukázalo, že Brumbál si stále stojí za svou pravdou a dokonce Voldemortovi řekl, že přesto, kolik toho v úvozovkách dokázal a zjistil svými cestami po světě a různými pokusy s magií, zůstává v jiných odvětvích doposud naprosto nevzdělaný a prázdný. Šokovalo ho také, že Brumbál zná jeho jméno, které si sám dal, a že ví o partě spolupracovníků, kteří na něj čekají v hostinci v Prasinkách. Označil je navíc za smrtjedy, tedy opět použil pojem, který neměl všeobecně nikdo znát. I přesto Voldemort zůstal názorově pevný, ale přímo čelil svému největšímu strachu. Co když má pravdu? Co když to, čemu jsem zasvětil život, nepovede tam, kam toužím? Vytvořil jsem Vitály, zabil mnoho lidí a získal nejstrašlivější pověst a moje moc narůstá. Jak by mohla být nějaká láska silnější? Vždyť v její pošetilosti lidé páchají tak hloupé věci, proto jsem se od ní oprostil. Takhle to Voldemort vnímal a Brumbál pro něj představoval stělesnění jeho strašného omylu. Že si vybral takovou životní cestu, která zničí mnoho lidských životů a stejně nepovede k cíli. Nikoliv kouzelnická moc, kterou Brumbál měl, dokonce ani strach ze smrti. Ne, nic z toho neděsil Voldemorta tolik jako to, že Brumbál mu celou dobu říká pravdu a že jeho snažení ho přivede jen do záhuby. A ukázalo se, že se Riddle opravdu mýlil. Byla to přeci láska, která ho prve připravila o tělo a uvrhla do stínu, když Lily bránila svého syna vlastním tělem. Láska způsobila zradu věrného smrtijeda Snape'a. Zradil svého mistra, aby zachránil tu, kterou miluje, a i když se to nepodařilo, dlouhé roky sloužil jako dvojitý agent a napomohl k pádu svého někdejšího pána. Láska k přátelům, příbuzným a dalším kouzelníkům a čarodějkám přivedla Harryho Pottera k úkolu, kterého se nemohl vzdát,
protože i kdyby nikdy neslyšel věštbu, neměl by klid, kdyby zůstal pán zla naživu. No a láska ho také dovedla do zapevězeného lesa, když chtěl ochránit všechny obránce hradu a dobrovolně se nechal zasáhnout vražednou kletbou. Nezemřel a láska Narcisy Malfoyové k synovi ji dohnala ke lži, která způsobila, že Voldemort uvěřil, že chlapce konečně zabil. A nakonec tedy pána zla mohl díky lásce mnoha lidí porazit a zprovodil ho na dobro z tohoto světa. Nakonec se tak ukázalo, že Voldemort měl z Brumbála strach oprávněně. Jeho plány, spoléhání na lásku a ty, kteří dokáží milovat, nakonec dokázali, že láska je mocnější než cokoliv jiného. Než černá magie, všechny vitály i relikvie smrti. Brumbál tedy Tomovi dokázal, že kdyby se už jako malý chlapec nerozhodl vydat cestou své pýchy, víry ve vlastní schopnosti a touhu být nesmrtelný a mocný, mohl žít o mnoho déle, než když celý život zasvětil tomu, aby dosáhl věčného života. Já doufám, že se vám dnešní video zaměřené na tohleto téma líbilo a pokud ano, rozhodně nezapomeňte dát like a případně odběr kanálu Cage Dragon, pokud jste tak ještě neudělali. Byl bych moc rád, kdyby se jednou podařilo tomuto účtu dosáhnout 100 000 odběratelů. Máte nějaký další pohled na tuto problematiku a napadá vás jiný důvod, proč Voldemort měl strach z Albuse Brumbála? Pokud ano, napište to dolů do komentářů. Těším se na zajímavou diskuzi a taky na všechny z vás, co viděli dnešní video a i na ty další, kteří se se mnou setkají u dalšího dílu Potrovy hodinky, Magické sedmičky či jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.